Buchaj ti to, natoč ho. Natočil. On si teraz prihlásil, hen. Debilko, natočil som, keď do neho nešlo búchať. Hele, natáčím rysouse, je tu bez věcí. Ty si chujankár. Čau. A tež. Do piče ty. Ale další. Jedna rana. Umí vyběhnout? My jsme ho všichni oběhli, ale to začal vracet. Stejně mám naskok, blbeček. Ne, ja mám naskok. Jebol mu, kokotový. No mu jebol, normálne som mu jebol aj ja. Normálne skápe skoro. Zajeb mu, Ja Anka. dostal úplne veľa hitov. A teraz zase A dostal. ode mě vůbec, že? No, aj od teba dostala. Chudák chlap. No zdravie. Brnka nehitoval. Měl chvíli počkat. Ale oni teďkom vyplavali, to byli oni. Poď. Sous. Hasty. A. Koľko vás tu je, more? Nejma, ale jsou to samý unarmeďáci bez věcí. Dobré, tak jsem si je natočil. Další bez brnka. Nobody. Tady nám běží zase nobody. To je kokos vylazí mi z ruky. LOL! Zabral mi z ruky. Ale on neví, že se dá dobře přeskočit. Zabij ho, ty kokos. Na môj meč, hajzel. To je kokot. Oběhni z druhé strany. Zabij ho. Ale nemám ho, má ho tu ten debil. Kokos, chápeš toto? No už nemáš meč. Ach, jebem na to. Čo to ryčí? More, sami normedáci. Sami trapáci sú tu. Hele, kubací, toho ještě nemám. Ne! To jsou dementi prostě!